Zdravím vás. Volá vaše tělo po protažení? Slibujete si, že na chvíli vypnete a budete se věnovat sami sobě? Máte rádi krásná a klidná místa v přírodě? Něco pro vás mám. Jmenuji se Věra Stádníková a jsem průvodkyně k radosti duše a zdraví těla. A ukazuji lidem, jak skrze jógu, zdravě chutné jídlo, meditaci a půst jít k sebepoznání a vytvářet harmonii ve svém životě. Pro vás, kdo se rádi protáhnete, vyladíte svou mysl a baví vás cesta k sebepoznání, jsem připravila víkend na statku Dobromysl od pátku 22. června do neděle 24. června 2018. A co vás čeká? Tělo protáhneme jemnou jógou ve 4 90-minutových lekcích. Mimo jiné si dáme Ošovu kundalíny meditaci, sebepoznávací workshop, aktivní naslouchání a schopnost jasné komunikace, na to se moc těším, přednášku očistné a detoxikační tipy pro běžný den zaneprázdněného člověka. A že o tom něco vím, když jsem držela 30denní půst na vodě. V ceně pobytu je samozřejmě ubytování, program a výživně chutná vegetariánská jídla neboli plná penze. Zvýhodněná cena 2990 korun platí do 4. června 2018. Potom bude cena 3290 korun. Podrobné informace o pobytu najdete na mém webu verastadnikova.cz v menu pod označením Líla Yoga Weekend. Neváhejte a přihlaste se. Těším se na vás. Namaste.